Premiér Petr Nečas uctil spolu s prezidentem Václavem Klausem, předsedkyní sněmovny Miroslavou Němcovou a dalšími osobnostmi památku studentských protestů 17. listopadu 1939 a 1989. V rámci Dne boje za svobodu a demokracii se zúčastnili pietních aktů u Hlávkovy koleje a u pamětní desky na Národní třídě. Jak při této příležitosti řekla Miroslava Němcová, slouží takovéto příležitosti k tomu, abychom si znovu připomínali důležitost svobody a demokracie v každodenním životě. Já jsem chodím po několikáté a pokaždé mám dojem, že je nás tady víc, což mě těší samozřejmě. Pak tady jsou takový ti věrní, s kterými se setkáme v průběhu roku, sokolové, političtí vězni, ale já ten den chápu ve dvou polohách. První, kde si připomínáme ztrátu svobody roku 39. druhý, znovu nabití roku 89. A když tady slyším muže, který byl studentem a byl odvlečen do koncentračního tábora, tak přitom myslím na to, kolik ta svoboda stojí. Všechny takovéhle zlomy, buď to, když si uvědomíme přesně tu cenu svobody, když o ní přicházíme, nebo když ji získáváme, jako, jak nám voní, jak je lákavá ve chvíli, kdy se k nám vrací, jak nám úžasně chutná, jak je opojná, a pak na to za 5, za 10 let zapomeneme, tak přesně to připomenutí je znovu, abychom se vrátili do těch vzpomínek a řekli si, jak je důležitá pro náš život. Nekonečně.